Jmenuji se Vít Rakušan a kandiduji v komunálních volbách. Sešli se tady starostové v podstatě z celé republiky, zahájili jsme naší volební kampaň, zahájili jsme kampaň hnutí, které je ze své podstaty regionální a pro nás jsou ty komunální volby asi úplně tím nejdůležitějším. My prostě ten kontakt s regiony, s těmi běžnými problémy lidí ztratit nechceme, odtamtud jsme vyrostli do těch všech vyšších úrovní a jsme prostě rádi, že můžeme zahájit kampaň ne v Praze, jako většina ostatních stran nebo hnutí, ale právě někde mimo Prahu, třeba tady v Kolíně, kde už nějakou dobu úspěch máme a to město snad celkem úspěšně rozvíjíme.